Teď jsi to dělal? Teď jsem to 2 dny dělal. Takže proto jsi tak vypnutý tady v tom gauči, jo? Jsem unavený, no a teď vidím tady tebe, tak je to úplně horší pro mě teď konečně. Jako máš chuť na sladký, jo, když mě vidíš, ano, nebo co? Ano, přesně, já ty si... To snad ne, já jsem pěkně jedovatá bába. Já si nemyslím, ale každá má svý hranice. Ahoj, vážení diváci našeho pořadu Herná. Mám tady dneska týpka jménem Cverna. Čau, zdravím vás. Nejsem Cverna, ale jsem Cverminátor pro všechny. Aha, tak bacha, Cverminátor. Yes. To máš jako s Carlosem, jo? Že si to jako dáváte Thor. Ne, že jsme si to dáváme, ale Carlos mě takhle pojmenoval. Aha. On je Terminátor a hned, protože jsme jako bratři, tak mě udělal Cverminátorem, aby jsme to měli podobný a aby jsme to měli na věky. Aha, takže spolu trávíte asi hodně času. No teďka poslední dobou ne, aby si kvůli lidem, protože aby si lidi nemysleli, že jsem takový, že jsem vylez prdelka nebo něco, že se tam jako snažím jako nějak dostávat, ale tak to není. Teď já s Carlosem jsme už asi 13 roků. Jo, takže my jsme jako bratři. Jasně. No, takže když jsme u toho bratření, oba dva vás spojujou ty bojové sporty, že jo? Kontroverze nás spojuje. Kontroverze taky, ale i bojové sporty. Přesně tak. A ty máš 49 let? 49,5. 49,5. A seš teda profi zápasník. Ano. A proč se profi zápasník v tvých letech rozhodne jít právě do organizace Clash of the Stars? Tak já jsem se jakoby rozhodl už delší dobu, to je, protože organizace takováhle, jako která roste před očima, jo, která prostě se zajímá o ty bojovníky, nejenom o ty, co dělají bizární zápasy, ale kluci, když jsme se s nima seznámili, tak, ale si ho znám samozřejmě díl a ty beru už, jo, to poslední asi 3 roky nebo 2. A oni mě oslovili tím, že by chtěli, abych tam šel zápasit. Já jsem řekl, až budete mít nějakého bojovníka, který opravdu je na profi scéně, ne žádný tady ty bizární zápasy nechci. Jednou jsem tam vyzval, to asi víš, Carlose Bendu a ten měl tolik argumentů, že jsem prostě radši držel hubu, protože nemá cenu se pouštět do nějaké kontroverze s někým, kdo má v sobě danou takovou tu svoji pravdu. Jasně, no, ale Carlos Benda z druhé strany není profi zápasník. Tady nejde o to, jestli je profi zápasník nebo amatér. Tady já na tohle to nekoukám. Jo? Prostě když jednou za to kasíruju desítky tisíc korun, jo, tak nemůžu se furt považovat jako za amatéra. Amatéři jsou ty kluci, kteří jdou bojovat, jo, a nemají za to nic a bojujou prostě proto, aby se něco naučili. On bojuje už od začátku za peníze a dělá to nějakou dobu. Tam mi řekl, že se mnou půjde zápasit za 2 roky. 2 roky uběhlo a já jsem tady. A zase si kličkuje, tak ať si kličkuje a je mi to jedno, jestli bude chtít, tak může se mnou zápasit. Ale nechci, aby tam prostě říkal někdo, já jsem amatér. Prostě amatér budeš tehdy, když za to nebudeš kasírovat peníze a budeš mít chrániče. Takže teďkom jdeš do zápasu, nevíme, kdy podcast vydáme, ale stáhneme to k aktuálnímu dění, které je teď za pár hodin. Jdeš teď zápasit s kým? Teď jdu zápasit s Michalem Kotalíkem, alias Ironman, takže před ním klobouk dolů, protože on není jako Baba Jaga, Mikulášek, alias Mončičák, jo, takže Baba Jaga kličkoval, ten kluk nekličkuje, prostě jde si užít svoji práci. Jeho práce je zápasení, moje práce, já mám 2 práce nebo 3. Jo, tohle to je můj koníček, tohle není moje práce. A co jsou tvoje teda skutečné práce, když jsme to nakousli? Moje skutečné práce, já podnikám 25 let už v autech, jo, prodávám celé auta, rozebírám auta, jo, takže pro mě je lepší ty auta rozebrat, protože vydělám víc na těch autech. A druhá práce je, že když někdo má nějaké problémy, tak dokážu se o to postarat, aby ty finanční problémy neměl. Jo, takže dokážu i tyhle věci. No a můj koníček je zápasení.
Což při tady těchto pracích se ti hodí určitě i psychicky, že odvedeš tu mysl někam jinam. Jo, na tak tom tréninku. určitě jako trénink je pro mě horší než nějaký zápas, protože v těch tréninkách je člověk zraněný, jo, bolí jeho věci, které prostě ani neví, že má, prostě zranění, tohle, tamhleto a to mě baví nejvíc, tady ty věci a ten zápas už je prostě jenom tunel. Prostě jdu do tunelu prostě a jenom ho projdu. Kde jste se s Carlosem vůbec poznali? S Carlosem jsem se... Nemyslím Carlose v bandu, ale samozřejmě toho Carlose. S Carlosem jsme se potkali, když jsem měl svůj titulový zápas v Praze, kde on měl zápas s Monstrem. Tak jsem tam potom zápasil já o titul, který jsem vyhrál za pár vteřin. A on tam seděl jako chudinka v rohu, jako sám jako chudinka, nikdo ho neznal, nikoho nezajímal, ale mě zajímal už od začátku. A tam jsem ho viděl. I skřička, jo? Lásečka určitě, tam přeskočila. Určitě. Tak on je na ty blondýnky. Ty máš štěstí, že jsi blondýnka. A tak tam bylo to první seznámení, dal mi triko. Jo, a to triko mám do dneška. Takže tam to přeskočilo. Jasně. A ty mu nějak pomáháš? Třeba když on se na něco připravuje, tak ty ho trénuješ? Nebo jak to vlastně? Ne, já mu nemusím pomáhat, já jsem na něj i těžký. On zápasí muší váhu, prostě on je taková blecha. Jo. Blecha, no s tím hubnutím, jak to máte, jo? No, já jako kamoš bych Carlosovi řekla, hele, neblbni. Já jsem mu to řekl několikrát, ale říkám prostě, on zápasí 9-3, 8-4 a 8-4 myslím, že už vynechal. Ale jako nemyslím si, že je to furt dobrý, protože mu odejdou ledviny. No právě. To zkoušel jsi někdy takhle hubnout tím stylem jako on? No, teď jsem to dělal 2 dny. Teď jsi to dělal? Teď jsem to 2 dny dělal. Takže proto jsi tak vypnutý tady v tom gauči, jo? Jsem unavený. Já dám si pořádnýho hamburgera, jestli. No a teď vidím tady tebe, tak je to úplně horší pro mě teďko ještě. Jako máš chuť na sladký, jo, když mě vidíš, ano, nebo co? Ano, přesně, já ty si. To snad ne, já jsem pěkně jedovatá bába. Já si nemyslím, ale každá má svý hranice. Když jsme o těch hranic, tak co ty a ženy? Já a ženy, mně se líbí ženy. Tak ještě aby ne, ale jak to máš s ženama? Krásně, jako umím s nima vycházet a já si myslím, že na ty ženy působím trošku jinak než normální chlap. Já nevím proč, ale působím na ně jinak, no. Nedívají se mi přímo do očí. Rovnou do peněženky, jo? To nevadí, já peněženku nenosím. Aha. Takže nejde o to, co máš nebo něco, protože nikdo neví, co máš. Proto většina frajerů jako to, co mají na sobě, tak prezentují se jako, že jsou a přitom jsou po uši zadlužený, takže to já takový nejsem. A já říkám, já mám asi něco v sobě a jako ženy se na to dívají a vidějí to, cítějí to ze mě. Ale seš ženatej? Ano. A seš, předpokládám, věrnej jedné ženě. Jako myslíš, že ne? Co? My tady probíráme všechno. My tady občas Můžeš máme i kněze, s kterým probíráme různé vztahové věci, takže... Jak říkáš, jsem věrnej prostě srdcem, ale nebudu říkat, že jsem 100% chlap. Aha. Myslím si, že jsem to někde už o tobě četla. Že ženy máš teda docela rád. To nebudu jako neříkat, ale ty si v tom můžeš udělat pořádek. Důležité je, že víš, jak to máš ty sám. Všechny ženy musí vědět, kde je jejich místo. To je důležité. A myslím si, že všichni lidi by měli vědět, kde je jejich místo. Jinak... To bych neřekl, jako prostě někteří to mají tak, že přes to místo chtějí přeskočit a prostě chtějí být jako kůň, jo, a běžet furt dopředu a ono to tak nefunguje. Prostě i zvíře má svoje místo, jo, my akorát umíme mluvit a proto umíme jako argumentovat nějaké věci, ale zvíře nemluví, tak zůstává na místě. A vztahy je důležitý budovat, viď? Ano, vztah není o tom jako přijít, jo, jako láska je krásná, ale já si myslím, po několika letech láska vyprchá a potom už ten člověk je s tím člověkem prostě, jak je to ze zvyku, je to takový jak bych to řekl, ještě, že si ho vážíš a všechno možný okolo,
Jo, a co se toho týče, a potřebuješ toho člověka už až do smrti. Jasně, no. Já už to Nechceš pak... ho opustit kvůli nějaký jiný ženský, prostě neopustíš člověka, který s tebou strávil dobro i zlo. Máš děti? Mám, no. Mám 3 děti a mám i vnoučka. Ty už jsi dědek. Jsem děda, no. Dědek v kleši. A proto říkám, že když zápasím s mladýma klukama, že mě to jenom posiluje a táhne mě to ještě víc dopředu. Jaké máš kariérní výhlídky do budoucna? No, já nejsem kariérista, já žiju prostě tím okamžikem a tím dnem. Já nemám žádný cíle, prostě moje cíle nejsou takový. Já mám jenom motto a to je cesta. A na té cestě si myslím, že jdeme všichni a ten cíl je pro každého stejný. No tak musíš vědět, jestli třeba po kleši půjdeš ještě dále někde zápasit, nebo žiješ takhle ze dne na den, jakože si řekneš? Ano. Jo. Protože já nemám problém se zápasením, jo. Protože několikrát jsem mohl zápasit v KSVčku, já můžu v cizině zápasit, ale už nechci. Jo, chci prostě ještě být tady tomu českému fanoušku, aby prostě viděli, že ještě tady furt jako dokážu fungovat i v 50, 55. Takže v tom problém nemám. Teď vyhraju pás těžký váhy v boxu, jo, a ukážu těm lidem, že to půjde. Takže jdeš v klasickém boxu? Ano. Já bych se tě ráda zeptala i na to, že vlastně v kleši máme klec. Ano. A ty tam budeš boxovat? Máme to tak, takhle to chtěli. Já nejsem pro takovýhle tyhle věci, ale sedí mi to, jako protože se to spojuje s tím MMA. Box, K1, MMA. Jo. A kdybychom šli hned od začátku MMA, jo, tak by to taky nebylo špatný. Je mi to jedno, jak to je. Prostě dáme si postoj, pak si dáme druhý postoj a pak MMA. Jestli to zvládneme oba do druhého kola, to je ve hvězdách, ale prostě já se cítím tak dobře. Já jsem trošku nervózní, ale zdravě. Je to taková ta nervozita, že mám radost. Jo? Takže já tam jdu z radosti a málo kdy se mi tohle děje. Aha, takže se prostě těšíš na ten zápas. Víc než těším. Je to prostě takový, teď je to jiný, prostě tenhle zápas je pro mě něco jiného, něco nového. Jo, nebudu říkat lidi, jako zažil jsem víc lidí jako Fale, ale prostě říkám, že prostě mám radost. Prostě tohleto, co teď přijde, je pro mě radost. Je to jako se ženama. Ženy jsou tvoje radost. Jo, nemůže být jako žena, jako že je žena, prostě, že jako nějaká věc nebo něco, prostě žena je radost. Žena je radost. Pamatujte si to, fanoušci, jo? Žena je radost. Ano, žena je radost. Proč máš oholený nohy? Všimla ses? Aha. Protože rychle běhám. Aby se ti netřeli o sebe? Ne. Nohy jsem si oholil protože jsem byl na tetování a on mi oholil kus těla a mně se to líbilo, ale tohle jsem si oholil jenom prostě na zápas teďko, ne. Protože se mi to líbí a jsem takový... Jako, chceš tam prostě zazářit a s chlupatýma nohama, aby to nebylo ono, jo? Ano, prostě nohy vypadají líp, když jsou oholený. Aha, dobře, no. A já si nemyslím, že by mi slušeli, jako kdybych měl takovýhle, jako tady všelijaký ty chlupy. Já nevím, ženské se to třeba líbí, ale pro mě tohle je jako úplně styl, jako úplně se mi to líbí, úplně mi to zrušuje, jakoby. Sám na sobě tě něco zrušuje. Nezrušujeme. To je trošku narcistní porucha osobnosti, to bychom taki mohli probrat. Ne, je to takový, že se mi to líbí, že to je hladký, je to takový jiný, jo, a holím si i ruce, holím si i hrudník, aha, počkej, čau. Holím si i hrudník, protože když jsem zápasil K1, tak jsem zápasil s týpkem, který byl strašně chlupatý. Aha. Jo, a já jsem měl všude chlupy z něho. A od té doby to nenávidím. Máš jak porvat se se psem nebo s kocourem? Ještě horší, to bylo moje prostě strašně, on byl chlupatý všude snad. Jo, záda chlupatý, všechno a ještě měl takovou divnou postavu. Jo, takže to bylo pro mě katastrofa, ale já nemám sice moc chlupatý ty nohy, jo, ale vidět, že jsi to všimla, že...
No tak Nevím, ještě proč ne, jsi celkem jako, víš co, to mají většinou cyklisti a kulturisti, že? No. A ty nejseš ani jedno, takže mi do té kategorie nezapadáš No, prostě. protože Karlo si taky holí. Aha, je. A není to- Neholíte si je někdy spolu? No, Třeba že- taká, jo, dneska si Počkej. otevřem pivko a Ale víš co, ono jde o to. A ty máš taky oholený nohy. No, tak ode mě se to čeká, no, ale No zase... počkej, to se nečeká od každé ženy, že má oholený nohy. Jo, jako jsou takový, jsou. ano, Mají fajn chlupatý šmikři. ruce, kolikrát vidím, a mají takový ty blondětý, víš, takový dlouhý. Jo, takže taky, holky si taky všechny naholej. Já teda jo, ale No. já teda A mám proč, štěstí... proč si to holíš? No, protože to mám ráda. Cítíš se čistá. To asi taky. No, když tam budeš takový Ale já mám štěstí, mě chlupisko jako nerostou. A to máš to samé, co já. Já nejsem moc jako nějaký úplně opičák, takže mám to jen prostě tak, že jsem porostlý, no. Jo. Na ten zápas by si to každopádně měl ještě naolejovat. Že jo? No, Aby jsem klouzal pořádně. jo. Dobře, Ej, to ty. musíme spolu. Prostě před tou klecí se budeme olejovat a dáme to někde do virálku pěkně. On mě zastaví a pošle mě do sprchy, veď, abych se tam šel. To znám. No, tak aspoň budeš v kleši jinak než namazaný vnitřně, tak budeš takhle. Ale to zvládneme. Ještě si ty zítra ty nohy volím. Nebo dneska ještě. A celý se na to připravím. A Co po zápase? Bude nějaká dovolená? asi pojedeme do Turecka, ale nemůžu moc dlouho, protože musím trénovat i tam, protože za 20 dní mám další zápas. A v jaké organizaci? Patron Boxing. A to bude v Praze? Kde? Plzni. V Plzni. Bojuju o ten titul, abych získal titul těžké váhy. Ty jo, takže ty jedeš bomby. Yes. Pak bych, jestli se dohodneme, oni mi pošlali nějakou nabídku do té Valhaly, co bude teďkon, jo, ale poslali mi nabídku a ta nabídka finanční je prostě hodně ponížena a na moje jméno to je prostě málo. Aha. Jo. Takže tady ti vyjednáme větší honorář. Yes. A jak je to, když jdeš někde boxovat, kdy máš domluvený nějaký peníze předem, který dostaneš jako ten aktér, dejme tomu jako ten herec, a když vyhraješ, tak máš ještě něco navíc? Nebo? Ne, tam jsou jenom bonusy za nějaký rychlý KO nebo jenom za zápas večera, jo, takže si myslím, že to mají organizace asi stejný všichni. Jasně. A tam to bude prostě nějakých od 50 třeba do 200. Jakým jezdíš autem? Já mám Škodovku 105. Náhodou ten v dnešní době vzácná věc. Že jo? Aha. Já jsem si to myslel. Ne, mám 2 auta, mám Cabrio SL 550 kompresor a pak mám Esko, jo. Mám nejsilnější Esko v republice a nejkrásnější, protože je jediný v republice. Jo, je to exkluzivní vozidlo, jo, který tady neuvidíš nikde. Je jediný je v Německu. Jo, já jsem se ho nechal přivízt na zakázku z Japonska. Wow. A žiješ teda v Praze? Ne, žiju na Kladně. Na Kladně. Yes. Takže teď v rámci Clash of the Stars seš někde na hotelu, nedojíždíš? Nejsem, Ne? mám tady 20 minut. Jo, aha, víš co, já z té Moravy pořád nemám tady. Já slyším, že si trošku jako No. máš ten, jak to oni to říkají, zobaky? Krátký ne? zobák. Zobaky. Jo, proto mám ptáka ve studiu, víš. A toho mám já teď, ale jestli ho budeš chtít půjčit, tak budeš muset platit. Ne, jakoby... Nechci půjčit tvého ptáka. Ne, to radši nechtěj, protože... to ne. To ne. Protože vy jako bílé ženy mají rádi tmavý ptáky. Nemají rádi bílé ptáky. A je to i naopak? Ne. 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 Dobře. Takže ty seš cikán? Ne, jsem poloviční, jsem ten, jak se mu říká, polomáčenka. Polomáčená tušenka. Ano. Jo. Ano, můj táta je, oni tomu říkají cigán, to je pravý cigán, protože máš cigán a cigán. Jsou v tom 2 rozdíly, je olašský cigán, jo, a tyhle cigáni, co jsou jako ty cigáni tady u nás v Česku, tak ty žijou jenom tady, nikde jinde nežijou, ale táty národnost, jo, žije po celém světě. Aha. Jo, protože on svojí řečí třeba umí mluvit s každým cigánem, který je v každém státě.
v Mexiku, všude, prostě oni se domluví. Oni to umějí. A to je romština nebo nějaká jiná řeč? Ne, to je olaština. Olaština, aha. A Olaši to jsou takový ty, co nosí ty řetězy kolem krku? Ano, protože my máme, jako Olaši mají svého krále. Aha. Jo, protože ono, když se třeba něco děje, jo, tak on to neřeší soud, ale řeší to ten král. On udělají třeba, to je taková místnost, přijde král, jo, přijdou nějaký přísedící a on se zodpovídá za to, co se stalo, jo, zaplatí pokutu, jo, a daně a všechno to se platí tomu králi. Jo, král žije z lidí. Král žije z lidí, ale ano. Kde ten král žije? Kde se... Tak oni, ty králové jsou všude, oni jsou králové, podkrálové a takovýhle, jo. Jako třeba jeden je tady, třeba na Slovensku je král, jo, ale jsou, každý zemi mají někoho. V každé zemi, ale ano. V Česku nemáme, nejbližší je na Slovensku. Tak. Takže ty, kdybys měl nějaký průser, tak to musíš jet o šéfu. Ne, mě nezajímá, já se s nikomu zodpovídat nebudu. Nikdy. Aha, takže mu ani neplatíš ty daně? Ne. A když jsi měl svatbu, tak to byla taková ta typická... Ne. Já mám Češku, takže já tohle neuznám. Já jsem si měl vzít z rodiny ženu, jo, kterou jsem měl domluvenou od malička, a já jsem to nechtěl. To tak vážně je? Je to tak vážně, no. V dnešní době? Je to tvoje sestřenice a ty si ji musíš vzít? Tak to je No prostě. Dobře, ale když se to fakt děje a ti lidi pak spolu mají děti, tak přece ty děti musí být. Jo, je tam být. krevní obraz, je trošku prostě, někdy se to stává, no. Nedá se nic dělat. To mi neříkej, že v dnešní době se toto fakt děje. V dnešní době můžeš mít i 3 ženy. No tak to někteří mají, jenom to není oficiální, že? Můj bratranec má 2 a má 13 dětí. Ježiši. No, takže... Tak to je, no. Ale odkud bere peníze, se nebudu radši ptát. Já taky nevím. Uživí 13 dětí. Wow. Už má možná 15. Wow. No, tak ono je to třeba Jarda Kotlár taky, že? Jarda Kotlár, to je prostě, ten platí alimenty, ten si udělá děti a neumí za ně zaplatit, ten jde do prdele. Ty ani nevěděl, kolik všude jich má, že? No, protože to je koště. Tak když si udělám dítě, tak aspoň to dítě se o ně musím postarat, ne? Jo, to dítě si nevybralo, že tady bude žít. Jasně. Takže on taky potřebuje, má taky potřeby. Jo, ta žena už je dobrý, tak jako máš potřebu mít jinýho, tak si najdi, ale to dítě je tvoje, to ono nechtělo na ten svět. Jo, tak. Já jsem strašně ráda, že jsi mi udělal trošku osvětu v tom olejském světě. Jo, tam by se ti líbilo, oni spoustu jich vypadá jako ty, těch žen. Jako... Jsou krásný, blondýny, modrooky. Jo, opravdu nejsou to cigáni, kdyby si to nikdy neřekla. Jsou zrzaví. Ale oblíkají se vždycky tak, že to trošku poznáš, Oblíkají se extravagantně. Ale oblíkají se třeba ty sukně a takhle, co vidíš, tak to dělají ty starší už, tak od těch 50 nahoru. Jo, ale ty mladý ne, ty vypadají jako ty, prostě jsou fakt krásný holky. Jo, a oni jsou na tom světě proto, aby vyráběli děti. Ne, jako by vyráběli, ono už to tak není, jako to bylo dřív, jako že žena je výrobna dětí, to není to tak už. Pracují normálně. Taky. Ale třeba za kasou v Lidlu ji nepotkáš. To nepotkáš, oni jsou bohatí všichni. Takže to je jako světský, jo, taky nepotkáš za kasou. Jasně. Jo, takže jsou všichni bohatí, všichni se mají dobře, starají se, platí, jo, takže i ty ženy se mají dobře. Že oni žijou v té komunitě pořád, jo, a já v té komunitě nežiju, já si žiju svůj život. Jasně, tak jo. Hele, tak já ti moc děkuju, že jsi mi tady načal takové netradiční téma, to mě docela překvapilo a nám se takové témata líbí. Fakt. A když jsme teda u těch našich spoluobčanů, tak já bych tě ráda pozvala k nám na fotbal do FK Viagem Ústí nad Labem. Ukaž mi to. Do Ústí. Kdybys měl někdy cestu, jo, Ústí most a tak dále, tak já tam moderuju. Vždycky most to ne, myslím vždycky Ústí. Ale Ústí. Říkám, že je to podobným směrem. Na Ústí nad Labem. Ano. Tak já tam moderuju fotbal. VIP tam máme nejlepší úplně, i když je to klub 3. ligy, divize, tak prostě VIPčko tam máme nejlepší jídlo, nejlepší pití, jo. Tady všecko, co mám, takhle, ano. Jenže já to nepiju, to je průser. Ty nepiješ alkohol? Ne, je průser ten, že se mnou se nikdo nepobaví jako o alkoholu.
Jo, takže já nepiju alkohol a já jenom mám rád jídlo. To je všechno, ale alkohol ne. Ani nekouřím nic. To je dobrý. Já mám ráda jídlo i alkohol. No, teď to není vidět na tobě, že teďko máš ráda jídlo. Teď Já hodně běhám. Já si myslím, že teďko jako, tohle asi nedám, já si teďko odjedu, dám si pořádného hamburgera. A já vím, že teďko to na to budeš myslet, na toho hamburgera, že ho někde jim. Protože bys ho dala taky. Tak jdem na hamburgera. Že Domluvíme jo. se tak. Že jo. Jo, já jsem Tak taky jo. ještě neměla oběd. Takže jsem dostal pozvánku na Ústí, jo, a přijdu jim tam schálovat celý VIP. Dobře. Co ty na to? OK, řízečky dáme Řízečky. spolu. Tak jo, tak si na to plácnem. Tak dobrý, Tak ti tak díky dobrá. za návštěvu a na závěr něco vzkaž fanouškům. Tak já vzkazuju fanouškům, pozor na tenhle ten poukaz, protože tahle slečna je opravdu sympatická, jo, nepoznal jsem ji teďko, protože je opravdu krásná. Doporučuji každému tenhle ten podcast, protože se rozmluvíte, ani nevíte jak, takže všechno jí řeknete, i to, co není pravda. Takže Tak ti a moc děkuju vám. děkuju, mějte hezký den. Tak, Ahoj. Čau.